Vítejte u druhé části 8. epizody Hesoyam Dungeons. Jdeme rovnou na to. Skončili jsme tak, že Chris se snažil vlastně proplavat takovým malinkým tunílkem v takový říčce, moje jezírku. Podařilo se mu to, to hráči vědějí a vy víte, co se stalo dál. Zatímco my se vracíme k našim hrdinům zbývajícím, Narcelio a Hordure, vy jste v té jeskyni velký. A co teďka děláte? Chris se neozývá. Já se začnu oblíkat zpátky. Uslyšel jsem se do té deky. Tu zbalím zpátky k Narcelio do baglu na noze. A na noze? No, máš mi bagl na noze. Ty jsi to přivázal na nohu. No, myslím, že to jako na dvou nohách, ne? Jsme říkali. Kde vzal kurva ten slint, kámo, když má bagl na tom boku? Jde o to, že jsem to měl třeba v kapse. No, to je to základní věc, kterou nosíte, no, slint. Pravda, jdu si ho škrtnout. Tak jo. Obliknu se, no tak co teď? Tak jdem najít nějak cestu tam, ne? Tím směrem. No, tak třeba se vrátí zpátky, ne? Myslíš, že ne? Takže tak chceš stát a čekat? A tak jdem, no. Tak... Šrlaze do skulené, kam se jako... Podívat. Nemá tím směrem, vydávat. Kam vedla ta skulinka pod vodou, tak jestli nenajdu ve stěnách někde nějaký otvor, kudy jako někam jít dál. Ne, ale přímo levo od vás je výkot. Výkot? Východ. Víko? Východ. Východ? Mhm. Víko. No má případě... svítí tam světlo, je to východ tam. Jdu ven. OK. Procházíte vlastně ven a kterinku. Vylejzáte ven, po nějaký době, po pár minutách vylejzáte ven a vidíte v obrovskou bouře před váma, v obrovský moře. Oceán. A přečtu to znova, protože už jsem to četl jednou Chrisovi. Vylezáte z takového jakoby tunelu, který se otvírá do obří jakoby otevřený jeskyně. Vedle vás je takový korál a hromada mrtvých ryb plave na pobřeží. Všude jsou mrtvý ryby, jo. A cítíte vůni soli, slyšíte hluk praskání vln o útesy, dešťový kapky, jak bijou o zmrzlou půdu. Vzduchem poletuje vlastně hlasitý vítr, který jakoby tu svojí silou oznamuje, že on je jako pán tohodle útesu a tohodle okolí, pleská o všechno možný. A daleko v pozadí vlastně vidíte, hodně v pozadí vidíte na hoře vysoko, vidíte takovou slabou zář. A když se podíváte vlastně jakoby, co je kolem vás, tak vidíte takovej lehký lesík, který je, pak vzadu vidíte jakoby hory, korály, právě jako skály a před váma to, co je nejblíž, je něco, co je schovaný v mlze. Mm-hmm. Tak já si nahodím svoji vlčí kápy s kapucí. Mm-hmm. A co teď? Vidíš někde Chrise? Rozlížím se a do všech směrů najednou se rozlížím. No. A... Nevidím asi, že? Pojď si na patrání. Tři jsem hodila. Že sedm. Nevidíš nic a hrozně tě sere, jak ti padají ty kroupy vlastně na ksicht. Byla jsi zase zvyklá na ten Underdark a teď těž štípe. A je zima. Je tam fakt zima, je tam velká zima, jo? Kastr je promočený. Tak já si chci rozhodnout, jestli nevidím poblíž nějaký srub nebo nějaký přístřešek, něco kam se schovat. Ne, vidíte ty jeskyně, o kterýma jakoby teďka jste a vlastně ten vítr vám vlastně hází do ksichtu ten déšť a ty kroupy a pak vidíte jenom tu mlhu, pak vidíte vlastně nějaký lesík a pak vidíte vlastně vzadu za tou mlhou jakoby nějaký obrysy těch skal a to světlo. Tak asi jdeme tím směrem, ne? Ty chceš jít tam? A ty chceš jít zpátky? A myslíš si, že tam najdem Chrise? Jako ještě můžete klidně na druhou stranu, jestli chcete tam jako akorát nevidíte nic, co by vás lákalo, tak jakoby obcházíte jakoby podél toho pobřeží. Tak jakým směrem jakoby byl ten průplav? Já nevím, jakým směrem byl ten průplav? Tam, kam plaval Chris? Já jsem chtěl jít směrem, kam plaval Chris. To nevíš, to bylo prostě jenom rovně, ty nevíš, kam to pak jako mířilo. To bylo jakoby vlastně stejným směrem, jako jste šli takhle napravo. Teď, když se jako podíváš napravo, tak vidíš jako takovou jakoby jeskynku, z který pravděpodobně asi vyplaval. No, hádám, že asi vyplaval tady někde do toho moře, ale já nevím, kam šel. No tak půjdem teda nějak k tomu, nebo... No to mohl, no, nebo se mohl třeba vrátit. Já nevím, no, tak jdeme k tomu. No, já si nemyslím, že se vrátil. No to nevrátil, říkám, mohl se aspoň vrátit, když už to tam propadlo, tak se mohl vrátit a říct nám, co tam je, že jo? No tak kam teda? No tak jdem tam, k tý tíře, jak tam vylez? Nebo mohl vylíst? To je pod vodou.
Já jsem úplně dezorientovaná. Na levé straně se jako podíváš, tady vidíš tu mlhu a to všechno, co jsem popisoval. Na druhé straně napravo vidíš ten tu jeskyňku, který pravděpodobně vyplaval a pak jako tam něco pokračuje dál, když půjdete podél. Že buď můžete jít doleva k té mlze, tak jdem podél. No, jdem tam. Jde podél? Doprava. Jo, doprava. Procházíte a pak vidíte, že se tam všechno jakoby mění v takový skalnatý prostředí. Je to těžký nahoru vylejzat a když jdete dál, tak jakoby v pozadí vidíte záblesky té bouře, před kterou vás předtím vlastně varovali. Vidíte, jak tam pleskají prostě blesky, vidíte, jak je to fakt obalený ve sněhu, vidíte, jak tam prostě jako až to na vás působí nějaká opaledová stěna, jo? A když jako takhle furt jako jdete, tak nacházíte jako takový jako stupínky, které jsou jako furt obalený v písku, protože to je jako furt jako blízko té vody a tam vidíte hromadu hrobů. No tak co tady, já vůbec nevím, co kam mohu jít, nevidím nikde Krise. Mám tu píšťalku, ne, furt ještě. Mhm. Tak já ani zapískám. Nic. No tak jdem asi zpátky, ne? Nebo jako tady, vede tam tady někam cesta? Nebo tam je prostě jenom hřbitov? Je to hřbitov a jako nějak to pokračuje jako dál, jestli byste chtěli ještě. No, já nechci jít jako pryč. Já mu nechci odejít, jako no. Třeba kdyby se fakt vrátil zpátky. Tak můžem to zkusit kousek tím druhým směrem, zase takhle. Můžem se podívat, co tam je v tým mlze, jestli něco uvidíme teda. Jo. My se vrátíme a chceme jít zase jenom kousek na druhý směr, ale nechceme jít úplně daleko, protože nevíme, kde je Chris. Nechceme se ztratit v mlze. Takže se vracíte vlastně zpátky k tomu východu, vracíte se zpátky a před váma je, říkám, ta mlha, pak ty skály vzadu vlastně, které jsou jako a to světlo a teda. Co mi do té mlhy? Teda to do té mlhy. Dobře. Ale nějak podal té skále, aby jsme furt věděli, kde jsme. Jo, a ta skála potom jakoby mizí, tam se jakoby vzadu jakoby vytváří les a pak máte cestu do té mlhy, která jako fakt jako cesta vyšlapaná prostě, jo? Mhm. Jste tam? Uh-huh. Okay. Vyjdete do té mlhy a jak jako projdete takovou jako mlhou, který nejde vidět na krok, tak najednou se objevujete ve vesnici. Vesnice, která je z takového surového dřeva a je napůl zatopená od agresivního moře, který pleská vlastně voní. Slyšíte vlastně jakoby takový vřískání řetězů z loděnic, kde vidíte porouchaný lodě, který pleskají o mola a jsou vlastně přivázaný řetězy. Po zemi všude jsou mrtvoly ryb. Mrtvý ryby. Vidíte, jak jsou rybářský sítě zamotaný až jako ve střechách všude možně. Já tam jenom hodím nějaký, nebo ještě to řeknu. Vidíte, jak jsou zamotaný vlastně všude možně ty rybářský sítě. Vidíte několik rybářských chatek, pak vidíte takovou tavernu, která je větší, jasně vám to připomíná tavernu, že víte, že to taverna, u tý se svítí. A dále vidíte nějaký malinký tržiště, který je vlastně prázdný, jsou takový stánky, u kterých nikdo není. A pak vidíte molo, který má kolem sebe hromadu ryb a tam je nějaká jako malinká svatyně, nějakýho, nevíte, co to je, ještě u toho nejste dost blízko. A taky vidíte budovu, což je jakoby taková jakoby loděnice, jako garáž na lodě, prostě taková loděnice prostě jako udělaná na suchu. A všude máte jako vodu, kolem vás jsou skály, ta voda je šílená, jako šíleně agresivní, prší a cítíte strašně moc slaný prostředí. Mě to tady hrozně štípe, já se tady nelíbí, ale jestli tady jsou lidi někteří, tak na mě budou reagovat hrozně špatně určitě. No ale může tam být i Chris. A když se ti jako v takovýhle katastrofě asi nebudou řešit i mě, že jo, takže. No, já bych tam šel. Tak co budete dělat? Jdeme tam, se podívat, co se tam děje. A kam přímo? Přicházíte teda, vidíte všude ty vody, vlastně ty ryby, čvachtáte po těch rybách. A vidíte nějaký lidi? Lidi zatím nevidíte. Nikdo živej tam zatím není. Nevidíte nic, jenom vidíte ty mrtvoly, smrdí tou rybinou, šlapáte na ty ryby prostě. Tak chci projít prostě těma barákama. Když procházíš, tak si všímáš. Hele, tam je ta voda, ne? Jakože jsi říkal, že tam je, že to je zaplavený. Je to napůl zaplavený, protože ty vlny pleskají prostě a Hodule, je to poprvý a naposled, ale vylez si na mě, protože jsi malej a nebudeš tady chodit v té vodě. Vylezu na záda. Ty vylezí na záda a jak se podíváš, tak si všimneš, jak z každý té chatky někdo kouká. Tak je tady někdo živej. No, zkusím volat Chrissy. Zakřičíš. Chrissy! Já zkusím znova zapískat. Ty slyšíš Krysy a pískání. Poznám ten hlas? Poznáš to pískání, poznáš i ten hlas. Slyšíš Hordura. Vystrčím hlavu a rozlížím se.
vystřikuješ hlavu z té loděnice, pochybuji, že tě vidí, protože tam agresivní bouře, to vypadají ty krupy na tu šišku plešatou. A Hordure! Slyšel jsi to? Je někde kousek. Šlo to z té taverny? Ne, šlo to z té loděnice. Aha, dobrý, tak jdeme do loděnice, jdeme tam. Pomalu vidíš, jak z té mlhy vystupuje obrovská hnusná žena, která má obrovský vlastně pavoučí tělo a na ní jede jezdec. Já se zaraduju, podívám se, takhle si promnu oči. Hordule, ty jsi to dokázal? Co? Ty jsi fakt osedlal? Jo. Ne. Můžu ne. Taky, prosím. Ne. Víš, prosím. Proč může on, já ne? Za prvý, Chris, jsi sakra, kde jsi byl? Vidíte, že Chris má zničený boty, že má jenom jako boty na patách. Boty na patách, cože? Boty na patách. Chápeš, že my jsme tam na tebe čekali, pak jsme nevěděli, kam jsi šel, šli jsme málem někam do háje. A on za odměnu na tebe může jezdit. To není za odměnu. Já jsem to jako by zvládnul, ochočit. Ne, ty jsi mě neochočil, sakra ho dure, drž zobák chvíli. Teď můžu já cestou zpátky, on jel sem, já půjdu zpátky. Já jsem mu to nabídl. Ne, to je moje. A dost. To je můj raj. Já tady budu mluvit, já mám tuhle šavli. Držte huby. Držím hubu. On si mě neosedlal, já jsem mu to nabídl, aby se neutopil blbec, protože je malej. A ty vysvětluj. Ty vysvětluj, jak jsi tady vzal. Já jsem proplaval tou dírou a neviděl jsem, kam jít byla mezi a pršelo. Co bouře. Co ti stalo s botama? To, jak jsem se proměnil, tak ty, víš co, tak mi to trochu, no. Ale furt to je lepší, jak se stalo s jejíma botama. A proto nepočkal na nás? Protože tam pršelo, já jsem se musel někam schovat. Protože měl svůj první solo moment a nechtěl to skočit rychle. To není pravda. To není pravda. Takže tak. Takže jsem se dostal do loděnice. No a jak jsi se dostal, nebo co jsi dělal teda? Nic, jsem se tady schoval, chtěl jsem tady přečkat tuto bouři. Aha, takže ti bylo vlastně úplně jedno, co je s náma. Chápu, no to ne, tady jsem na vás čekal. Nepotkal jsi nějaký lidi nebo něco? Nikoho jsem neviděl, vy jste někoho viděli? No, tady jsou lidi v barácích. Schovávali se lidi do oken. V oknech. No a víte, proč jsou tady ještě ty mrtvý ryby? Ne, jak to mám vědět, ale tak asi, nevím. Krysy, my jsme sem teď zrovna přišli, jak to máme vědět? Tak to jdeme zjistit do taverny. Vy si všimáte, že na to, jak vlastně pleskají hodně ty vlny a jak zuří ta bouře, tak i když ta jakoby vesnice je surově vytvořená, tak vlastně vypadá neponíčená. Jediné, co jsou ty lodě, jsou zničený. Ta stabilní vesnice, co? To bude pod nějakým kouzlem určitě. To je zvláštní. A myslíš si, že to je bezpečný jít z Narsely do taverny? Tak to je experiment. Asi, já nevím, jestli bych měla jít já dovnitř. Já budu možná koukat v okno. Už tě stejně viděli. No jo, ale nenakráčím si to asi jako do taverny, že jo, přímo. Takže teď tě najdeme stáje? Tě zaparkujeme venku. Vy běžte dovnitř a sedněte si někam k oknu a já budu u toho okna. Tak jo. A nechci radši počkat tady v suchu, než být venku pod oknem stát? Nebo jak chceš, to mě jenom moje poznámka k tomu. Běžte dovnitř a já to tady zatím zkusím prozkoumat. Tak jo, šéfo. Okay. Tak my jdeme do taverny. Slyšíte, jak ona vlastně pleská těma nohama a jak se jako ještě než se rozdělíte, tak vidíte, že naproti vám sedí, jste se skoro ani nevšimli, jo? Sedí muž, je extrémně ohavnej, je nechutný, nikdy jste neviděli nikoho hnusnějšího, je vlastně úplně nafouklý, má vředy, puchyře na obličeji, teče z něj sliz, strašně zapáchá a smrdí, až vás jako děsí, jak je hnusný, jim říká. Nemáte jeden zlaťák, prosím. Počkej, Narsile, stůj. Už jsem odešla, nebo ho slyším? To je na tobě. Já se nad ním slituju a dám mu jeden zlaťák. Tak já mu ho... A ty ho máš kapse? No, mám právě všechno v baglu, že jo? Já mám baglu u sebe, že jo? Jak, nevím, tak logicky řekni si, jak, když chceš nějaký drobáky u sebe. No, tak jdu k baglu, no. Tak ty mi něco dáš, on už takhle podá tu ruku a... Počkejte, zapomněl jsem, že u sebe nemám zlaťák. No tak já se teda vrátím kousek. Co je? A vezmu si zlaťák a dám mu jeden zlaťák. Já si vezmu svůj bagl. Já si vlastně taky vezmu svůj bagl. To jste hodný, díky moc. A vracím mu ničku zlatou, nebo co to bylo? Jo. Dáš mu ten zlaťák a on řekne... Zebluje se tam totálně. Začíná blejt ryby kompletně. Uhnu. Uhejbám ryby hlavy.
Já si vezmu svoji čelenku s tím zeleným smaragdem a posvítím se na něj. Tak kuka. To si budu pamatovat, děkuji. Někam odchází v té mlze a ten zlaťák kouká na něj a odchází. Otočím se na Krise. To bylo všechno. Zasnu baterku. Tak jdem do taverny. Proč blily ryby? Já nevím. Vypadal, jak kdyby vypil moře. Celý. Oceán. To zní dobře. Jdem do taverny. Jdem, dělej. Takže vy dva, první. Jdete do té taverny a vidíte, jak jako procházíte kolem těch budov, tak oni... Vidíte pár obličejů, spíš jen takový oči, všichni zavírají ty dveře a ta taverna má ty dveře pootevřený, které jenom dělají... Nabíhám tam rychle. Otevřeš dveře a všímáš si vlastně otevřený vlastně taverny, která jakoby ty jako do ní vejdeš, tam jako si nevidíš, že je otevřená, ale jakmile otevřeš ty dveře, tak přímo ta zeď naproti tobě vlastně není. A je tam výhled na moře a je to v dezolátním stavu. Jsou tam vlastně lidé, kteří sedí u svých stolů, nikdo tam nemluví, všichni jsou prostě peponurý, sedí tam, koukají, drhnou si do stolu nebo jedí ryby syrový a takhle. A vidíš, jak na těch zdech, které tam jsou vlastně jakoby rybářský nějaký trofeje, jsou tam chobotnice, jsou tam hlavy nějakých obrovských ryb, samý ryby, smrdí to rybinou. Vidíš dřevěný stoly a lavice, které jsou otřískaný vlastně od toho slaného vzduchu a od té soli jako takový. Každý stůl má na sobě svícen, který je zhasnutý. Není tam prostě žádný světlo, tam tma prostě, jo. A právě po zemi jsou všude ty ryby mušle, když šlapeš, tak tak to křupe. Je to napůl zatopený, máte vlastně jako pokotníky vody a vidíte, jak všichni lidi, co tam jsou, tak je... smrkají tam do svého oblečení a takhle. A vidíš, jak jsou všichni mokrý, všichni jsou mokrý. Skoro neexistuje část těla, která by byla suchá. A vidíte, jak mají vlastně všichni podrážděnou tu kůži od té soli, jsou vlastně popálený tou solí, vypadají hrozně nemocně všichni. A nikdo se vás ani nevšímá a vidíte několik postav tam. Tak jdem asi na bar, ne? Se zeptat. To je, tak se zeptat. Jdi na bar, já zatím zaberu místo. Tak jo, já jdu na bar. Je tam někdo na baru? Na baru je muž, který je opřený jak uká do blba. Má kudrnatý vlasy, ale má je tak mokrý, že mu padají vlastně do obličeje. Je rezavý, má takovou rezavou bratku. A kuka. Že je středně postavený, má velmi hrubý jako ruce, které jsou vlastně popálený od té soli. Je jako takový jako unavený, strašně páchne rybinou. A se na vás jako podívá, tak i tak přesto všechno se na vás usměje. Já tam přijdu, opřu se o bar. Zdravím. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Nalejváte dneska? A co bys si chtěl? No, dvě piva bych vás poprosil. Máme tady bohužel jenom námořnický rum. Tak dva rumy. Co byste chtěl? A nebo rybí vývar. Asi ty rumy. Zatím. Tak jo. Víš, jak vytáhne fakt špinavý od pavučin prostě. Od soli, jako, že mají od spodu prostě bílý až nahoru ty rumy a udělá. Dám celý flachy. Já myslel, že to byl skleničky, okej. Jeden zlatý. Dám mu jeden zlatý. No... Nezlep... Já jsi taky nemá. Ne, já sedím u stolu. Tak ti dal dvě flašky z ničeho nic jenom. Ty vypadá, že to vypiješ hodně. Takže ještě jeden zlatý. Jo, aha, ty vole, no, dám další zlatý. No, nezlobte se, že se tak... A? Co tady se sakra děje? Od jakživa jsou všichni takový... vyplý? Jsme takový prostě, všichni. Což je kašlou lidi všude možně, jsou všichni nemocný, cítí se a jako doktora. Prosím vás, jak to, že lodě jsou v takovém stavu, v jakém jsou z bouře a s barákama se neděje nic? Kdo ví, ty lodě jsou zničený už nějakou dobu. Když jsme se snažili udělat nový, tak se prostě časem zničili. Ale díky vyšší moci nebo komukoliv, jsem rád, že aspoň naše obydlí. Vytáhne sopla, hodí ho vozem po ten bar. Aspoň stojí. Posunu ty flašky rumu. Nechceš rybí vývar? Asi ne. Teď už teplo z toho vývaru, vypadá jako lahodně, nevypadá špatně. Tak dva. Dva rybí vývary. Hodí to do špinavých takových misek, hodí to na tebe, ale cítí, že voní nádherně.
No a... Dva tak, stříbrný. Ta bouře tady, dám mu dva stříbrný. Ta bouře tady asi není takhle od jak živá, ne? Je, co jsem se narodil. To vážně? To vážně. A vyšší moc si říkal, jo, že stráží to město, nebo co? Díky bohu, nic se nám neděje a můžeme, máme ryb kolik chceme. Ale spíš mi vysvětli, proč s váma chodí oberský drajdr. No... Jsme chudí vesničani, nic vám udělat nemůžeme. Nechceme vám ublížit, proč táhneš takový stvoření k nám. Budu to být upřímně, je to naše kamarádka, která se zrovna včera odpoledne proměnila. My se snažíme zjistit, co s ní, jestli se to dá nějak vrátit, snažíme se jí pomoct ještě, je neškodná. Posledně jsem viděl takovou skupinku, která mířila do Underdarku. My míříme z Underdarku, díky bohu. A jste taky obchodníci jako oni? Svým způsobem. Dobře. No, já se jmenuji Alastor, ale říkají mi Morský zrak. Já jsem nějaký Hordur. Těší mě. Alastor Morský zrak? Ano. Dobře. No, nezlob se, já odvezdu kámošovi rum a vývar, aby nám to nevychladlo. A jak to pobereš? No postupně samozřejmě. Dobře. Tak aby... Tamhle je místo, můžete si sednout. Pak si to pokecáme. Kde sedí Chris? Když tam si sešel se sednout, sedíš takovým jako boxíku na kraji úplně v rohu, je přímo za tebou úplně volná ta zeď, fouká ti na záda, ale je to docela hezký výhled. Je tam okno? No tam není, tam je prostě výhled totálně. Aha. Tak já mu donesu rum a vývar a vrátím se ještě pro svůj a taky se donesu. Ty mu to tam nosíš, my se vracíme k Narselie. Narselie, co děláš? Tak já se jdu porozhlídnout po té vesničce. To je nějak mezi těma barákama, jestli tam nenarazím na něco nezvyklýho. Nacházíš, že všude fakt jako úplně, ale úplně všude jsou ty mrtvý ryby. Jsou tam prostě sasanky, jsou tam, vypadá to, jak kdybys byla prostě pod mořem v útesu, ale nebyla tam voda, takhle to působí na tebe, jo? Jak kdyby to prostě, jak kdyby se pomalu měnilo v nějaký jako útes jako takovej. A jediný, co ti jako tak nějak jako, jakože zaujme, tak si všímáš právě tý malinký svatyně, která je přímo na konci mola. Tak se tam jdu podívat. Jak přicházíš, tak se ti jakoby hůř chodí, protože vidíš, že tam je fakt jako hromada ryb, která vlastně končí tou soškou nějakýho záhadného bohatství. Já jdu a zároveň odhrnuju rukama. Okej. To je strašný puch. Vidíš tam žraloky, chobotnice, všechno možný úplně. A poznávám, co to je za svatyně? Ne. Nikdy jsem nevěděla nic takového. A jak to vypadá? Na tom nějaký znak nebo něco takového? Je to prostě taková... Je to prostě postava, která je, jak kdyby se svíjela nějak, ale je to tak zvláštně debilně vytesaný, že ani nedokážeš určit, jestli to je žena nebo muž. Vypadá to jak něco v přeměně prostě, je to fakt jako něco zvláštního, vůbec to nechápeš, nikdy jsi nic takového nevěděla. Vypadá to, jak kdyby se pravděpodobně dělal někdo z těch vesničanů, není to dobrá práce. A je tam něco vevnitř? Ne, to není. To je jenom jako pomníček. To je pomníček. Jako, že, jo. To je svatyně, to není jako ta... Jo, já myslím právě, že to je nějaký ne, chrámeček. Ne, to je jenom jako svatyně prostě. Jo. A tak, dobře. Je oltář to jakoby spíš. A vypadá to, že ho to jako tam uctívají? Vidíš tam hromadu ryb kolem toho prostě, jo, a tuhle tu věc, která tam stojí, neponíčená úplně jako. Dobře, tak já se vrátím zpátky k těm barákům a chci tak jako nakoukat... Nakouknout těm lidem do těch baráků, jak oni jako žijou. Strašně dupeš a ty vy jenom slyšíte, jak on tam chodí a dupe. No prostě jde slyšet fakt jako hrozný hluk, jo. Nenápadně jsem tě jednou. A ty procházíš nějaký chatce jedný a vidíš, že jsou všechny ty chatky jsou pootevřený, jak kdyby nedokázali udržet ty kliky prostě ten jo. Ten vítr a tudy ten déšť. Pojď, co chceš dělat? Máš tu chatku jenom před sebou. Do okna se jí chci podívat. Já chci vědět, jestli žijou normálním životem, nebo jsou jako podíváš se tam divný. Na dva lidi, který jeden z nich leží vlastně v posteli pod dekou, která je úplně mokrá. Na zemi je voda kompletně. Jsou vlastně zdi jakoby obrostlý jakoby mořskou havětí, jsou tam právě ryby, všude to je prostě fakt jako stejně jako v té vesnici. Ty lidi jsou nemocný, sedí tam. Kašlou tam všichni. Hrozně nemocný vypadají. Chci dál, chci se podívat, jestli je někdo třeba sám doma. Jo, takhle koukáš do další tý chatky a je tam muž, který na tebe takhle kouká. Snaží se zavřít tu a jak
jak se ti to jakoby znovu otevře ty dveře, tak jenom vidíš, že Pupu běhnul do postele a sedí tam a... On nereaguje, ani se nebrání, vidíš, že je jenom vystrašenej. No dobré. Já se vrátím za něma do té taverny, abych jim řekla, co jsem tak jako viděla. Přicházíš do té taverny a vidíš, že tam nevejdeš, že ty futra jsou normálně pro lidi, jsou to jako jedno. Já myslím, že tam není zeď? To je z druhé strany, ale to je na výhled na otevřený moře, tam jako to není. A nemůžu to obejít nějak? To bys musela, jako, můžeš to vyšplovat, jestli jsi vlastně teoreticky. No tak jo. S nevýhodou bude to klouzat. A na co to je? Na akrobaci. Tak 13. 13. Vy najdou, jak tam jíte a popijíte, tak slyšíte obrovský rány a kejve se vám kompletně ta hladina toho jídla a pití. Kdo si svůj vývar a rum. Představte si tu scénu, jak doktor Octavius ve Spider-Man 2. Jí buduje. A z ničeho nic vylejzá ta ženská hlava. A všichni ty, co tam jsou úplně vyděšený. To je v pohodě, to je Narcelia, to je v klidu. A jeden z nich takhle tahá takhle takovou šavli. Klidu. Já se na něj podívám a schovej to. Pojď se na strašování. 10. Drží to sebevědomě, když neví, co s tím bude dělat, klepe se a pšíká u toho. To ani neudržíš. Ježíš, schovej to, prosím tě. Buďte v klidu, já jí mám ochočenou. Ty buď stichá, Ordure. S výhodou, protože věděl, jak jsi na ní jel. Kritická 20, kamaráde. Ty všichni se na sebe jenom podívaj. A ten Alastor řekne. To je pravda, já jsem viděl, že na ní je loši, to je, dámy, to je v pohodě. Je to tak, opřu se jí o nohu a takhle jí pohladím. Ale umí dělat triky. Někdy by vás nevnímal, že se otočili svým směrem a začínají tam to s čumě do zdi. Jaký triky jsi sakra myslel? Nic, dáš si polívku? Tak. Ty jsi jenom trošku zničila tu fasádu. Cože? Jestli si dáš polívku? Ne, ne, děkuju. Ty jsi trošku si zničila tu fasádu a ten barman jako na to kouká. To by si zaplatíte. Já si ze mě srandu, podívej se, jak to tady vypadá, to město, já nic platit nebudu. Nemůžete přece mi takhle ničit podnik. A ty nemáš zeď ani. Ale to je přece náš podnik, takhle, nemůžete mi to tady ničit. My já nemáme postavenou hospodu pro drajdery. Já chci jenom... Ty buď rád, že ti neobrátím tu tvoji tavernu vzhůru nohama. A proč, co jsme ti udělali? No ty po mně chceš peníze. Protože jsi nám zničila tu fasádu celou dobu. Ježíš, prostě kolik chceš? 2 zlatý aspoň, abych mohl to nalakovat nově. Ty máš taky štěstí, že já jsem hodnej na lidi a hodím mu takhle ty dva zlatý. Dobrý. Bacha na ty tvoje klepeta, nebo co to je? Chcete rům nebo vývar? Ne, díky. Každopádně. Mají tady svatyni se zvláštním stvořením. Koho tady uctíváte? Naší bohyni. No, to je kdo? No nevíme, je to po staletí už. My jsme se tady všichni také narodili. A máte nějaký jméno, nebo jak tomu říkáte? Já se jmenuji Alastor. No to je pěkný, ale jak říkáte ty bohyni, nebo tomu bohovi? Nebo... Vyšší moc. Vyšší moc. A viděli někdo tady? Je na to mole. Ale jakože živě. Občas, když mi je blbě, tak toho vidím hodně. Živě. Ty vypadá, že tě je často blbě. Všem nám je blbě. Na druhou stranu jsme se nikdy dobře necítili, takže... A není to třeba tím vaším vývarem? Teď ti chutná. Je fakt dobrý. Jo, ale tak vám se. Ale jestli to není z těch ryb? Ne. Já si myslím, že je čas na bič. Jen ho vytáhni. Není tady někdo sám? Neviděla jsi něco? Je tady jeden sám doma. Sám doma? Mhm. Veď mě. Hoví to? Dobře, tak jdeme. Ordura, my si odskočíme na chvilku. No okej, okay, no. Tak já si jdu dát rum. Já jdu chlastat. Tak ten rum píše, jak kdyby si pil lich. A cítíš se jak námořník, cítíš se, kdybys byl na moři. Hej, vy bando! To mě si nastavil. Tak to tady skoro stočíme, že? Se tady podívej. Dá si se jenom někdo ruma?
jeden z těch jako mužů, který je jasný rybář, tak jenom takhle zvedne ruku a... Já si dá. A máš ruma? Mám. Tak na zdraví, bratři. Na zdraví. A klopím to do sebe. A začnu... Na záda. Já se začnu tancovat na stole jen tak. Kouří ti to, ale tancuješ. Vidíte hordu, jak tam tancuje, nikdo nevnímá, všichni jsou pepeli. Já myslím, že už jsou pryč, já jsem nechtěl, aby to viděli. Při odchodu jako vidějí. Marcel, já musím druhou stranu, tam musí zase sejít dolů, že jo? Že tak jdou spolu, jeden jde tam, druhý jde tam. Pak scházíte venku na druhé straně. Tak, pojď za mnou. To bude hodně zajímavý, že nemůže hodit dveřba. Může na tobě? Proč, ty máš dlouhý nohy, hordu neměl krátky, ty můžeš tady chodit. Fajn. Já mám strašná zima, já mám strašná zima, jste promočený kompletně. Klepou se mi moje hubený nožky. Co to nějak zase smrdí, protože prostě jakoby smrdí jak mokrý pavouk. Smrdí mokrý pavouk. Asi hůř jak mokrý pes. Ty fakt smrdíš. A musíme mi sehnat nějaký tričko. To jsou ty ryby. Potřebujeme nějaké oblečení. Jakože jsme... Oblečení, na co potřebuji? Já potřebuji oblečení. No, ty potřebuješ, já už myslím, že já. No, každopádně tady bydlí ten samotný týpek. Tebe nebudou mít. Zaklepu a vejdu dovnitř. Jak zaklepneš, tak udělat. Domůžte. Ty. Jak se jmenuješ? Já se jmenuju Sáfa. Svrklý ocas mi říkají. Proč ti říkej svrklý ocas? To vám neřeknu. Ale řekneš a vytáhnu byč. Švineš. Švino. Ty vidíš, jak ten muž byl námořníkem veselým a potom ho unesli piráti a uřízli mu vajca. Normálně ho vykastrovali ho. A on potom ho někde vyhodili, že jo, hodili ho na to molo, on se vyplavil v této vesnici a od té doby tady žije. O to vidíš. A vidíte tam něco s tím bohem a tohle, s tím uctívání, nebo nějaký jejich tradice, nebo něco takového? Vidíš si jeho pohledu, když jakoby, když pije, tak že mu je prostě hůř a hůř, každým jakoby napitím se a najedením se mu je hůř a hůř, celou dobu mají prostě nějakou nemocno pochopitelnou a cokoliv vždycky, oni ani nemusí chytat ryby, protože když vidí, že přilítne jedna z těch vln, z toho pohledu tak přilítne hromada ryb. A oni to jako berou, něco nahážou takhle tam a takhle žijou. A chodí se občas jako podívat na to molo, tam hážou nějaký ryby a odcházejí pryč. Taky když vidíš, koukáš jakoby dál, tak vidíš, jak se sebe poškozuje. Občas se prostě řízne, vidíš si usekl prst a takhle. Takže jsi cvrklý ocas. To, že nemáš koule, si nechám pro sebe. Vždy piješ tím bičem, iž mám se nezáda od krve. Já jsem vedle tebe. Tak my si to necháme pro sebe. Já stojím u těch dveří. Prosím tě, tebe unesli piráti? O tom nemluvím. Tak asi šáhne mezi nohy. Kde tě unesli piráti? Je už mnoho let. Když jsem byl ještě námořník. Ale já o tom nesmím mluvit. Nesmíš to mluvit, zase pohladím bič. No, protože já se tu nenarodil. Nenarodil ses tu, takže jsi jediný, kdo se tady nenarodil? Přesně tak. Ježiši. Jak často tady chodí ty velký vlny? Každý den pořád, furt. A víš, kdy nějak přijdou? Odhadnete to nějak? Aby nikdo nebyl... třeba... Vlna tam jsou pleska, oni pleskají furt, totiž celou dobu, jste to všimli. Většiny jsou. Ale prej dřív, tady byly jako fakt velký vlny, který smetli hromadu vesnic, tady ta vesnice pokračovala dál. Ale před x stovkami let, od té doby žádná takhle velká. Baráky stojí. Svojou na Narceliu. Hej, milce, musíme pryč. Co tady s ním budeme dělat? Hlavně mají asi dobrý tesaře. No, ale to nemůžete pryč. Jak jako nemůžeme pryč? Protože nemáme lodě. A jestli chcete do města, do Doladiru, a on ukáže takhle z okna, vy vidíte to světlo v té mlze. Tak nemáme lodě. A buď budete šplat přes hory, a ukáže z druhého okna na ty hory. A tam asi zemřete, protože vás něco zvokne dolů, a nebo poplavete. Jinak nevím. No a vy neumíte udělat loď? Nebo opravit loď, když jste...
Ty lodě se nám vždycky zničej. A co je zničí ty lodi, jako ta voda, když je ty postavíte? Vlny jsou tak agresivní, že to s tím pleská všude možně. No a nenapadá ti něco, jak bychom se mohli dostat do toho doladeru? Já nevím, už hodně dlouho nikdo neprošel z touto stranou. Většinou lidi plujou z druhé strany a když plujou z druhé strany, tak už se nikdy nevrátí, protože nemůžou, anebo protože zemřou po cestě. Byli tady obchodníci. Byla tady žena, která měla dost podobný bič jako ty. A pak tady byl takovej tlustej muž. A ještě jeden takovej muž s kudrnama a Bart, který mu nehrálo na kytaru, protože chčilo a chcelo jako debil. Snažil se hrát v taverně, nikdo ho neposlouchal. No, za to vysrali a šli dál. A ten jeden měl fakt velkou loď. Měl na tom hromadu věcí, měl na tom hodiny a takový věci. A pak si od nás jediný, co si od nás půjčili, tak byl vozejk. Říkal, že ho vrátí, už ho nevrátil nikdy. Proto jsem si přál, aby se mu všechno rozbilo, proklal jsem ho. A nemyslím, že to něco udělá, jsem jenom námořník. Tak ho plásnu po zádech, díky. Ahoj, to jsem tě praštil. Promiň. Tady máš dárek ode mě a dám mu ty rozbitý lepačnu. To se mi bude hodit do příbytku, víš, že máš rozbitý. Ow. Pak se ještě drží vajce. Ow. Marcel, ty jsi to všechno viděla. Jo, takže jiná cesta jako nevede, jo, do laderu. No. Jako jak sem dostaneme, nemůžeme udělat loď. Přes ty hory bude hodně jakože nebezpečný. Máme hordura, takže přes hory nemůžem. No já taky nevím, jak bych úplně lezla po horách teda. A loď nemůžem se... Hele, vzpomeň si na tu cestu, kterou jsi viděl u Deidara. No. Kudy to bylo? To asi nevedlo to přes tuhle cestu. Oni se sem dostali přes to moře, že jo? Ale tak ty vlny jim jakoby pomáhaly v vozovkách. Ale teď, když bychom jeli naproti těm vlnům. Takže když jsi viděl ty jeho vzpomínky, tak jsi viděl tuhle vesnici. Tuhle vesnici jsem neviděl. Tak není možný, že byla jiná cesta? Kdybychom se vrátili tam třeba... Teď tady týpek ti ho popsal, že ho znal, Deidara. Hele, půjdem za Hordurem, on má takový moudra, ten by mohl něco vymyslet. Marcel, ty jak se bavíš s Chrisem, tak vidíš jakoby přímo za ním, že je tělo, který je přilepený k té zdi a vidíš, jak jenom udělá. Podívá se doleva. Víš co, tak běž za Hordurem a já to tady ještě prozkoumám. Tak jo, když okay. Tak budeme v hospodě. Tak jo. Ok, já se vrátím Hordurovi. Hordur, tam tancuješ, trsáš, není žádná hudba. Mě už to nebaví, já jsem se sednul. A co děláš? Po chvilce mi došlo, že bez hudby to není ono. Tím pádem popijím svůj rum a čtu si kuchařku z Underdarku, těch 50% co je přeložených. Mhm. Nacházíš tam hromadu jiných věcí, na kterých máš strašnou chuť, protože jediné, co tady mají, jsou ryby. Jo, to by bylo. A pak k tobě přijde taková servírka, která má blondětý vlasy, má je až na zem, šlape si na ně a je úplně celá promočená, má takovou bílou košile, prostě vypadá tak noční košile, prosvítají prostě cecky, všechno možný, protože je promočená kompletně. A má jaký fakt jako zvláštní vzhled. Je tak nějaká nafoukla? Nafoukla. Není vošklivá, jenom je prostě od té soli celá zničená, ale není vošklivá. Okay. A přichází jenom... Dáte si ještě něco? Nakonec ne, dobrý. Dobře. Jak se jmenujete? Já jsem nějaký Hordur, že no. Dobrý večer. Já jsem Zoja, tak jenom abychom se poznali. Zoe? Zoja, ne Zoe. Okej. Okay. To všichni to kurvě, já jsem Zoja, ne Zoe. Já to chápu. Jo? Mhm. Tady mám když tak napsaný, jak se to čte. Zoja, jo. Dobře. Aha, jak jsem z toho mohl poplíst. A jde pryč. Tak já tam popijím a čtu si svůj ten. Mhm. Svůj kuchařku. A v tu dobu přichází plešatý muž.
Kouknu se, jestli je nemocnej, nebo jestli to je Chris? Je to Chris a trošku mu teče od rybáku. Máš rýmu. Tu prdele, kámo, už to tady nic ne, já se nic nepí. Proč na druma, to ti spraví? Ne, oni z toho jsou nemocný. To je na minutu. Kámo, z těch věcí jsou nemocný. A to je blbost. Fakt? Tak uvidíme. Použiju kouzlo, najdi jed a nemoc. Mhm. Dokážeš vnímat přítomnost a polohu jedu jedovatých tvorů a nemocí do šesti táhů od sebe, od tebe. Také v každém případě poznáš druh jedu, jedovatého tvora či nemoci. Nenacházíš žádný jed v tom jídle nic, jenom nacházíš, že všichni jsou prostě nastydlí a je to prostě fakt nastydlo, zápaly plic, angíny a tady ty věci. Ten rum je čistý, brachu. Tak co dám? Dáte spolu, co budete dělat? No hele, prosím tě. Kde jsi nechal Narcelii? Narcelia tam ještě něco čmuchá, prosím tě, ale to... hele. No? Přišel jsem za tebou, protože ty jsi takový, taková hlava rodiny a vždycky ti něco chytrýho napadne. No? Prosím tě, jak se odsaď kamo dostaneme? Tady jsou hory. To jste šli ven, abyste zjistili, ne? No právě, poslouchej. Tam to světýlko, viděl jsi to, to světýlko? No, viděl. Tak viděl. To je Doladyr. OK, to jsem si myslel. Tam vedou dvě cesty, buď přes moře, nebo přes skály. Ty a skály, velký no-no. No-no, a moře, taky velký no-no. No, tak... Co máme za možnosti? To jsou ony. Jak dlouho umíš lítat? Kámo, ty jsi si šel se na tady každýho z nás, nebo jako co? Jo. Ale já nevím, třeba minutu? Blbý. A co když si... Co když si uděláme něco jako letadlo a poletíme na tom větru? Hordu nevíce letadlo. Co když si uděláme něco jako křídla a poletíme na tom větru? Tomu já nevěřím, to vypadá něco jako, co bych musel zvládat přes obratnost, to já nezvládám. Tak si uděláme i padák. Co je padák? Jak už budeš tady padat? Strašně moc... Tady strašně moc sítě a tohleto, to musíme nějak využít, nebo jak jinak se ho dostanem? Kámo, sítě jako padák asi nebudu. Já nevím, kámo, já přemýšlím na hlas. Sítě jako padák do se líbí jak na to, že Chris je z té nejdebilnější malinký vesnice zná nejvíc technologie. No. Nevím jak ty, ale já neumím dělat letadla ani padáky, ale... No tak, no, umíš, tak mi neříkej, nějakou, ale... Umíš udělat třeba loď nějakou? Ale přes ty hory by se dolo jít, kdyby nebyl taková bouře. Ty nepůjdeš přes hory, ta bouře je tady furt. To mi neříkej, že tady musí být ta bouře furt. Strčím na nějakýho týpka vedle mě. Je tady ta bouře furt? Podívej se na tebe. Týpek, který má jedno oko. A je celý úplně pihatý, neštovice, má všechno možný a... Voda křivá. Slyšel jsi? No tak nějakou loď musíme sehnat. Kde je tu celý život? Člověče, jsou tady nějaký lodě? Víš, je starší vousatý, je jsou, očividně kapitán. Co jsou schopný vyplout? A je tu někdo, kdo umí stavět lodě nebo opravovat lodě? No já, že jo. A viděl, co se s něma stalo. A ti opru. A někdo jiný? Ne, jenom já. A proč se ty lodě takhle zničili? A to ta debilní, tady ty debilní vlny, ne? Co? Ty debilní vlny! A ten vzduch! No ale to je až tady... Dej mi to hruma! Pozvuď na dalšího! Dobrý, nech si tenhle. Děkuji! Přesunu mu flašku, už to nechci pít. No ale tak, kdyby si opravil loď a my na ní hned vyjeli, tak je to teoreticky, by ta loď to vydrží, ne? Jako, nějaký čas. No ale pak vás to jebne o skály a vy se utopíte! Tak mi řekni prosím tě, jak se dostaneme odsaď do Doladyru. To se asi nedostanete, to... Přes hory! Přes hory! Slyšíš to? Kapitáne. Jaký je tvé jméno? Moje jméno? Já jsem kapitán Svrček. Starý moudrý, říkají. OK. Proč Svrček? On jak živá. Říkají mi tak všichni. Starý moudrý, dobře no. A... Neznáš náhodou dost Stvrklý Ocase? No, jo. Víš, proč jsem říkal Stvrklý Ocas? Nevím. Chceš to říct? No tak říkaj. Až mi řekneš, jak se dostanu do no, jak to mám vědět, jak by tam asi šel, ne? Tak chce byli tam. Nikdo. Takže myslíš, že přes hory, jo? Asi, ale pravděpodobně vás něco sejme. Nejlepší věc by byla, ale to je na ovno. Tam je zase ta bouře to, ta ledová, že jo? Jaká? Tam, co postavil ten druid na té druhé straně. Pro vás nejlepší věc je jít tím Underdarkem zpátky, anebo plavat. Plavat? Underdarkem zpátky. Ano. Plavat? Nebo. Tam nás to sežere. Hozi jo. Underdarku to nepřežijem.
potom teď jste přišli, ne? To vaše nová ta kamarádka nevypadá, že by bydlela tady. To je konec. To je konečná. Hordura. Ty si, Hordure, všímáš, že za tebou na zdi je tělo, které je přilepený a udělá. Podívá se. Co je? Co to bylo? Co je? To zmizelo jako, nebo co to udělalo? My se vracíme k Narsely. Tak nic. Tak já se pomaličku a nenápadně přibližu k tomu tělu v té zdi. Koukáka na tebe. A je to jakoby celý v kuse tělo? Jo, ale to přece přilepený už jakoby vypadá, jak kdyby se měnilo na různý prostě části mořských oblud prostě, jo. Mm-hmm. Ale to normálně vypadá to jak lidský tělo. Pověz mi. Co se jí zač? Mění se miliony krabů, který mizej dolů prostě. Sakra. Můj plán selhal. Pak jenom. Slyšel jsem, že do Ladyr. Cože? Slyšel jsem, že do Ladyr. To chceme do Ladyru. Slyšíš, že za tebou někdo mluví? O to tím se? Nikdo tam není. To by bylo moc easy. Moje všechny oči se zakroutí do všech směrů. Koukáš a já chci, abyste odešli hoši. Kamo, dneska tolikrát. Byl venku, ty vole. Hordur si nezahraje sám, chudák. Ty vidíš muže, který je vyzáblý až na kost, má jenom trenýrky, je celý poleptaný a vypadá očividně jak nějaký feťák, má prostě tiky. Co ty víš o Doladoru? Já vím dost. Vidíš, že vyflusne muž. Jsi tam byl? Ne, ale vím, jak se tam dostat. A asi mi tohle neříkáš jen tak. Asi za to něco chceš, jo? Já to chci. Tak mi rovnou řekni bez těch zbytečných slov, co chceš. Já bych chtěl, jelikož jsi tak dostatečně velká, tak bych chtěl, aby si nedaleko je hřbitov. Chtěl bych, aby si mi donesla těla těch námořníků, který tam jsou v těch hrobech. Jejich ostatky jsou těžství. Ale chtěla bych, abys mě donesl se. A čím ti budou? To je moje věc. Je to daleko? Ne, ale vy jste tam byli u toho přímo. Vy jste tam stáli. Všechny. A jakou mám já záruku toho, že mi řekneš tu cestu? Mám loď. Máš loď? Mám loď. Dostatečně velkou na to, aby se tam vešla i ty. A jak je možné, že zrovna ty máš loď, když ostatní mají lodě rozbity? Věř mi. Mizí zpátky v těch krabech. Můžete! Mi neřek, jak by mám přinít. Tak, co budeš dělat, Arcelio? Tak já se vydám tím směrem. OK, takže jo, my se vracíme ještě ke klukům. Mm-hmm. Kluci, co budete dělat? Co jsi tak vyhekl? Tam, já jsem viděl nějaký oči a najednou to se rozlezlo, zmizelo. Podívám se. Nic tam není. Ty debile. Ale fakt, já nevím, a já jsem nevím, jako prostě to zmizelo, jo? A jak to vypadalo? No prostě jak přilepený tělo na zdi, najednou se to na mě podívalo. Nebo hybl to s očima a nám to udělalo. Kapitáne. Tak ne. By the way. Už jsi potkal Zoju? Zoju? Zoji? Zoju. Zoja. Zoja. Jak se to píše? To já nevím. Radši to nebudu říkat. Ne, nepotkal jsem ještě Zoju. To je zase nějaká... No, zkus zjistit to od kapitána, co to tady to... Co to bylo.
Já se rozhlídnu, vidím Zoju někde. Vidíš, jak tam stojí a kouká do toho moře a... Já jdu za ní. Počkej, já si jdu pro, já do nám jdu pro pití, jo? Já tady mám pití. Jdu sobě pro pití. Ok. můžu poprosit? Ano. Vidíš tamhle toho fešáka Bystrička? Mhm. To je můj kámoš Chris. Mhm. Rád by tě poznal. Prej by ti chtěl nabídnout rum. Tak jo. A možná si něco bude chtít objednat, takže tam stejně musíš jít. A jde tam. Já si jen tak posadím na baraku. Podívám se na Chrisovu Risk Game. Přijde za tebou a řekne. Popiš mu ji taky, jak jsi popsal mě. Má blondětý dlouhý vlasy. Ty jsi tam byl toho jakoby, ne? A má takovou jakoby... Nebyla jsem byl z Narsely. Ale jako byl si toho z toho, že víš, má blondětý dlouhý vlasy, šlape si na ně a má vlastně tu noční košili, která jakoby prosvítá, protože je vlastně úplně mokrá. Vidíš vlastně jí jako nohou. A má přijet za tebou. Pojď se mnou. Co? Pojď se mnou. Kam? Já ti něco ukážu. Ukázat? Pojď se mnou. Věř mi. Já se bojím žen. Já tak udělám. Ne, co? Já pískám na něj. Aha. A ukazuju mu jako. A jde. Ukazuju takhle. Tak já se nervózně odstrčím od stolu, zvednu se a kam jdem? On tě chytne za ruku. Pojď. A bere tě do takového sklípku tam. Počkej, já nechci do sklípku, já nechci do sklípku. Proč? Nejdu do sklípku. Ona se podívá na tebe hordu a stojí a... Běž. Ty nejdu. Čolej. Já cítím rybinu, kámo, a nejdu. Můžeš zjistit něco. Máš. To už jsem chču použil. To může jednou denně. Ona se jen podívá. Nebuď sračka, běž, Chrissy. Ne, já to neumím. Já to neumím, Hordure. Čelej, teď ani nevíš, co tě čeká. Když tak utečeš. Tak jo. Tak pojď. Tak já vás poprosím, jděte pryč. Ne. Co? Vás dva poprosím, jděte pryč. Ne, já vám můžu pomoct. Jsem si zavařil. Poprosím mořského zraka, ať mi zatím dáru. Taky běž, co tě je moje? Co si myslíš, že tady bydlíš, že máš nějaký privilegia nebo co? A bacha, neníš ty zeď? Sorry. Má tě táhne za tu ruku a jdete dolů, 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 dolů. A čím jako víc dolů jdete, tak je ta voda hlubší, hlubší, až to máte popas. Pojď se mnou. Já neumím úplně dobře plavat. Nevadí. To je akorát. Neboj. A kam jdem? A vidíš tam takový jakoby za sudama, který plavou, tam vidíš takový světýlko. Je tam jakoby jaká osvícená část místnosti. A ty tady jako bydlíš tady? Běž tam. Mám tam jít? Běž tam. Jsi si jistá? Jsem si jistá. Tak já tam jdu. Ty jdeš a vlastně ta Zoe jakoby jako odchází, tak vidíš jakoby jak mizí ve stínech. Přijdeš tam a je tam postel, která jako tak pluje. Sedu se na ní. A rozběžím se. Z té vody se vyvalí úplně nechutná ženská, která nemá vlasy, má prostě jenom taky jako prostě pár chlupů, který pálí do ksichtu. Je celá zvrastitá, má vředy a... Já ji kopnu do držky. Skáču do vody a plavu na druhou stranu. Počkej, chcete loď? Proč se zpátky? Dám znak dozadu, zpátky. Už teď. Pro mě jsem se bál. Ty jote. Co se ti stalo? Nic. Slyšela jsem, že chcete loď. To jsi slyšela dobře. Je taková jako nazelenala. Ty bys nám dokázal sehnat loď? Já mám loď. Ale něco za to budu chtít. Name your price? Nic o tom neříkej, ale ostatní, protože ti důvěřuju v tomhle tom. Ale jak jim to potom mám podat tenhle nápad, když jim to nesmím říct? Já věřím, že to zvládneš sám. A proč bych jim to nemohl říct? Protože potřebuji tvoji důvěru, jak ti mám věřit. Ta loď tady není legálně. Co ještě tu loď dám a pak mě práskneš. Rozumíš mi? Ale všichni moji kamarádi chtějí jít se mnou, stejně o tom potom budu muset vědět. Já vím, ale já tohle test důvěry, kterou já mám k tobě, potom bude něco následovat. Tu loď dostaneš. Ale... Je to vím, tvoje loď? Vím, že máš problém s rukou. To mám velký. Můžu to vyřešit. Teď ne. Když to pro mě uděláš, to test důvěry.
a umím to vyřešit. Nekecáš mi? Nekecám. Poznám, jestli lže? Vylezal jsem z vody. Hoď se na insight. 13. Je, z ní přesvědčuje. Chtěl bych, aby si... Chtěl bys? Chtěla bych. Já nemám gender žádný. Chápeš? Okej. Okay. Chtěl bych, je to, chtěla bych, nevím, jak chceš. Je to... hnusný, ale věřím, že to uděláš. Protože pak tě dokážu zachránit a vím, že ti čas ubíhá. Máš paralyzovanou ruku, každopádně. Jak já ti můžu věřit? Zachráním tě. Dostaneš loď a zachráním tě. Okej, co po mě chceš? Chci, aby si provedl takový obřad, na který tady ostatní nemají žaludek. Chci, aby si obětoval buď někoho, kdo je nevinný, nebo aby si obětoval něco, co máš ty sám, nějakou část těla, nebo někdo jiný, kdo má část těla. Nějakou. Nemusíš vyloženě nikoho zabít, to záleží na tobě, jak chceš. Větší oběť, větší odměna. Ale musí to být, ten rituál musí být spojen s bolestí a ohavnýma praktikama. Takže to, co uděláš, musí někomu ublížit. Nebo tobě, je to na tobě. Jakmile to uděláš, viděl jsi tu svatyni tam. Jakmile to uděláš před ní, a ona ucítí tu bolest, tak si tě najdu a slíbím ti. Dám ti, co jsem slíbila. Nechám ti to uležet si v hlavě, do ničeho tě nenutím, jo? Ale říkám, tu loď mám, do Dladeru se dostaneš a ještě něco, ještě proto nebudu mít nabídku. A koho to je svatyně? To se taky dozvíš. To je ten test důvěry. Test důvěry je, abych obětoval někoho? Nemusí to být někoho, může to být něco někoho. A neřekl jsem koho. Jde o to jenom, aby a proč to bylo bolestí. Sama? Já nemůžu. To je ono. Jak to? Protože jinak bych ti tohle nepředával, kdybych to mohla dělat. Rozumíš mi? No nerozumím, jako chceš tady po mně něco, co může ve finále prosperovat třeba jenom tobě a chceš mě využít. Samozřejmě tě chci využít, komu to jinému bude prosperovat. Já chci využít tebe a ty využiješ mě. Navzájem se využijem. Kde ty kam chcete, a já dostanu, co potřebuju. Rozmyslím si to. Nechci tě... rozmyslet, nikdo tě něco nenutí. A řeknu to svým kamarádům. Tím ale pokoříš moji důvěru. Tak bohužel. Tak bohužel. Zmizí ho. Můžete. Tak jo. Ty děláš co? Ty vylejzáš? Vylejzám ven a jsem úplně spocenej. A je kompletně na ně mokrej, protože byl ve vodě. Nastavím mu ruku na placáka. Ty vidíš, že ty jsi viděl, že Zoja vyšla dřív než on. Mnohem dřív než on. Já doufám. Podvoz držím ruku na placáka. Tak co? Bylo to divný, kámo. A ne moc pěkný. A bylo? Nebylo. Co se prděle dělá takovou dobu? No, ona to asi špatně pochopila. Co ti myslíš? To jde tam si taky. Tady máš toho ruma. To brzo. Jdi tam si taky? A proč bych, že to byla tvoje? Jsi trošku namrdanej. To byla tvoje. No. Proč mi prostě neřekneš, o co jde, Krisi? Se vracím k Narsilie. Narsilie, co budeš dělat? Tak já se vydávám tím směrem, co mě poslal. Mm-hmm. Nacházím něco? To bude ještě trvat nějakou dobu. Jako to bude trvat nějakou dobu a v té době jako přicházíš, jsi u toho útesu, který je vlastně dost nebezpečný a pak nacházíš ten hřbitov. Mm-hmm. Tak začnu hrabat. Čím? Nohama. Nemůžu? Nemyslím si.
Ne? To jsme zlíbili. Je pes. A můžu se nějak schrbet a hrabat svýma rukama? Nemyslím si, to zmrdlí. Ale pavouci kámo pod sebe hrabou někde. To je pravda. Oni se schovávají někde do písku třeba. A pak se přikryjou. Mm-hmm. To zmrzlí půdy. No to asi ne. Ale já jenom upozorňuju, že pavouci hrabou. Ale to zmrzlí půdy určitě ne, kámo, to je kámen. Tak se porozhlídnu, jestli není něco kolem. To... Tak jdu zpátky a kouknu se do nějakého baráku. Skipuješ to moc. Jsi trošku plynula, trošku to popisuj, tohle nejsou teleport, tohle D&D. Jo, jo. Tak já jdu teda zpátky. Mm. A první barák, ve kterém někdo může bydlet, tak mu tak jenom nakouknu do okna, jestli tam vidím. Vidíš tam muže něco? A ženu a jejich dítě, který se zahřívají u svíčky. Jsou poděbaný, nechutný. Tak tam zabouchám. Se podívaj a schovaj se. Viděj tě, schovaj se. Máte lopatu? Nevydaj ani hlásku, jsou schovaný a jenom psípou. Sakra. Tak já se zkusím podívat pomalu do té loděnice, tam by mohlo něco být. Mm-hmm. Takže procházím mezi těma barákama. Procházím tou vodou furt. No. Cítí se zeslábla hodně, cítí se nastydla. Hrozně mě svědí to tělo, jak je to slaný. Mm. Už toho mám docela plný zuby, chodím tam a zpátky. A přicházím teda k té loděnici a zkusím ji prošacovat. Uč se na perception. 20, 17 plus 3. OK, nacházíš tam hodně takovou jako pofiderní zrazlou lopatu, která je tam hozená mezi pádly. Fajn, beru ji. Hážu si ji takhle na záda. Mm-hmm. Ti spadne. Tak ji beru do ruky. Tak. Tak. No, ty vole, musím jít znova zpátky, ty vole. Doufám, že aspoň... Co? Kam dáš ten rapír? Do druhé ruky. OK. Ta lopata je těžká. Těžká lopata. Tak lopaty nebývají těžký, ale... Lopaty docela bývají těžký. Na to, aby si jako vezla jednou ruku. Jsem silná, ne? Unesu lopatu. Jo, ona je jako fyzicky silná. Každopádně my se vracíme ke klukům. Hm? No tak co bylo? Já tam nejdu prostě. Tak já tam půjdu znova. A pokud se nevrátím do 10 minut, tak pro mě jdi. Co? Prostě neřekneš, o co jde, ty jsi jak Narsilia, vole. Na půsoru mu. Jsi úplně na mrtku už. Vole. Nordura, já jsem uzavřel deal. No taky. Který, pokud někomu řeknu, tak se poruší a už žádný deal nebude. Takže prostě něco jako, co má Narsilia každý den. Je to aspoň dobrý deal pro tebe? No to nevím, kámo. Ale proto říkám, pokud se do 10 minut nevrátím, tak pro mě jdi. Můžu se to pásnout? A to je jako součást dealu? To je jako součást dealu. No tak jo. Zpátky dolů. Ruma, prosím. A Evas, teďka vás dva. Poprosím, jděte pryč. Mě? Mhm. A já zůstávám? A do prdele. Co ona D&D? Kamo, dneska furt odcházíme. OK, tam sedíš a přinejde ti další rum. Díky. Pip, co děláš? Popisuj. Piju rum. No hele. A to přece tady... Občas musí být hezky, ne? Asi nikdy. Myslíš, že jak se to jako ozývá... Sedíš u stolu? No, u baru. U baru? Jsem myslel, že jsem. Tak si, že se to ozývá jako z toho baru. Ten chlap se jen podívá a... A jde pryč. Odcházejí všichni z toho baru. Takže odešli, když jsem na něm mluvil. A jsem tam sám. Mluví ten bar? Nikdy tady není hezky. Mluví ten bar? Ty vole! Hlava vyleze. Napiju se. Má to velký černý oči, vypadá to jak nějaký rybák nechutný. Co ty seš, ty vole? Chceš rum? Nalej mu rum. Hm.
A zmizí si do toho baru. Zmizí? Mhm. No tak to bylo ostrý, ty vole. Zaťukám na to. A na druhé straně. Otočím se na něj. To seš ty ten stejný? A ty neumíš mluvit? Nevím. Můžu mluvit. To jsi začal až teď? Už jsem ti jednou odpověděl. Ty jsi jako člověk, nebo jsi jako bar? Jsem rybina taková, víš. Rybina? Rybí bar, možná. Rybí bar? Začínáš vylezet z toho baru. A stojí na tom baru a kouká na tebe také dolů. Ty koukáš nahoru na něj. No ty vole. Jsi přímo na tom baru jakoby takhle, ty jsi jako dole, máš prostě chodidla u tvýho buchy. A to jste tady jako takhle všude, jo, všichni, že jsem viděl něco takového i na zdi. On skočí, sedne si přímo k tobě a takhle face to face hrozně naproti tobě kouká a dáváte souboj pohledu. Tak ale, tady ty pohledy já nemám rád. Fuj ty vole. No. Prosím tě, řekneš mi tady, co se jako děje, jakože tady jsou, vole, lidi ve zdech a ve věcech a všichni jsou nemocní a všude bouřky, ale baráky jsou úplně jak nový? Není tvoje věc, ale seženu ti loď, jestli chceš. Seženeš mi loď? Jo. No tak. Jdi mi rum ještě. Cože? Jdi mi ještě rum. Nalej mu. Další, až mi povíš víc. Vytáhne si také zpoza baru, další rum. Tak nic, stejně mluv. Chtěl bych po tobě jednu věc. Není to hezký, ale slibuju, že ti seženu potom loď. Jakou věc? Možná i něco dalšího. Chtěl bych, aby si tady všem vesničanům, co tady jsou, všem vesničanům, všechno jídlo, co mají a všechno, co pití mají, aby si jim do nich nakapal tohle. Vytáhne takový ampulky, dvě. A co to je? Něco, aby jim bylo trošku líp. Protože mohl si všimnout, že jim není moc dobře. A všem? Všem. Kolik jich tady je? Do každého baráku v noci vlezeš, nakapeš to tam, tady v taverně to rozkapeš a takhle, ale hlavně jim to dej, jinak za chvilku chcípnou na angíny a všechny tyhle věci. Začíš to neuděláš. Čekám. Tak co? No. Hele ty malej, já na to celý den. Cože? Já mám na to celý den. A jak ti můžu věřit, že je to neotráví? Neotráví. A tohle mi vystačí na celý ten? No, stačí pár kapek. Pak kapek. Já právě chci, aby bylo líp. OK. A... Seženeš mi loď, jo? Seženu ti loď. Dost velkou i na tu vaši prdelatou kamarádku. Cože? Dost velkou i na tu vaši prdelatou kamarádku. No, dobře, no. Tak teda máme deal, no. Jo. Tak já to zkusím. Otevři. A co, když se mi to nepovede? No, co bys ti na to nemohla povíst? No, třeba... Já nevím, co když mě někdo uvidí a budu naštvaný a vyhodí mě z vesnice. Ber to jako test důvěry, já ti někdo to nevidí, hlavně to neříkej tvým přátelům. Je to tvůj test důvěry, chci, abych poznal, jestli ti můžu věřit. Protože, jak víš, tvůj přátel by asi nereagoval stejně jako ty. Ty jsi na sračku, takže na vodního muže, jako jsem já, reaguješ takto. Ale na tvoje přítelkyně by nětka píchla a ten tvůj přítel by mě usmažil. To je dost možný. Takže tak. Takže věřím ti. Otevři bágl. Otevři mu svůj bágl. On otevře hubu úplně. A začíná blejt ty ampulky, které tam jsou a... Neboj se, až to dopotřebuješ, tak zmizej. Ty vole, takže mi nestačí jedna. A takhle mizí v tom baru. Já si nahodím bagl na záda a napiju se domů. Můžete! Tak my se vracíme teda ke Chrisovi. Chrisi, ty jsi šel dovnitř dolů. Mm-hmm. A vidíš, že tam je hromada vody a nic tam nesvítí.
Haló, haló. Nikdo není. Začal takhle čvachtat do té vody. Nic. Víš co, tak se naser a jdu zpátky nahoru. Zpátky nahoru, vidíš tam hordu, který sedí u baru, je úplně na sračku. Ruma? Už si nedám. Dneska jsem toho viděl dost. A nezahrajeme si nějaký gamble? Dneska nemám čas na gamble. Jak to? No, tak. Co si... A jdu. Odchází z těch dveří ven a myslím... Já se zvednu penechápavě, jdu za Hordurem. Za tebou a vidíte Narcele, která tam chodí s lopatou. A hromadu lidí, co čekají před tou tavernou, jestli už můžou dovnitř. No co čekáte lidi? Jdem. A jdu dovnitř, kašlou, pšíkaj a jdu zpátky. Co se dělo? Jdu zpátky do taverny. Lidi, potřebuji, byste šli ještě na kouku ven. Oni proč? No ze stejného důvodu, jako jste odešli předtím. Viděj se na sebe, pojďte přesvědčování. Ti vole, prosím. To je persuasion? Mhm. 16 plus 2. Já nic necítím, a tak jo. Odejdou všichni. Opel, proč odcházíte? Protože nám to řekl trpaslík. A nějaký... Krisi, pojď, počkej. Pojď za mnou. Nejdu. Co děje, vole? Narcia tam stojí celou patou kouká. A proč jste měli odejít? Protože potřebuje tavernu pro sebe. Pojď se mnou. Hordura do prdela. Pojď se mnou. Fajn. No ne, ty. Jdem dovnitř. Marcel, co ty děláš? Já opět ignoruju tady to, co oni tam dělají a jdu si splnit svůj úkol. Co takže jako? Já se pomalu vracím zpátky. Marcel jako stojí jeden po boku. Tak jak. A proč odchází? Tak ještě kluci. To povědím toho pavouka, jak tam běhá s tomu lopatou. Krisi, vím, že to bude divný, ale ty víš, že tady je hodně divných věcí. Ale, já potřebuju, abys mi věřil. Věříš mi, ne? A budeš potom věřit i ty mě, když já udělám jakou pitlovinu? Já ti budu vždycky věřit. Tak se na to plácnem, ale. Tak jo. Sorry. Jsem tě bouknu. Tak jo, tak potřebuju jenom, abys držel tyhle dveře. A zavřel oči. A nic se mi nestane, Hordure. No já neboj. Přísahaj. Jenom nesmíš nic vědět. Otoč se čelem k dveřím a drž je. Hordure. Věř mi. Chytnu dveře, zavřu oči. Okay. A já v taverně udělám to, co potřebuji udělat. Dobře. Trvá to nějakou dobu. Kámo, co tam dělá? Slyším nějaký vlaskání nebo tak? Není to úplně všechno, ale jakoby tam... No. V té části. Cítíš, že toho ubývá. Jo? Tam je, toho. Jo. A my se vracíme k Narcele, která jde jak rak. S lopatou. Oni na tobě koukají všichni. Přestaňte na mě cvět. To si ne. Šestnáct. Dobře, oni jsou vyděšený. A tak na ně koukáš, tak máš strašnou chuť kýlu. Mhm. Já si... Nesmích se mi vylíbil. Já si zase vyhlídnu nějaký barák, kde jenom třeba jeden člověk. Mm-hmm. Takže tak... Když úplně na kraji a tam víš, že tam... Jdu úplně na kraji, aby to, jdu na krajní barák, ne tam, kde je ta rodina, ale ten naproti třeba. Jo, ten jak tam byl ten Sáfa svrklý ocas? No, třeba tam. Ne! Ten tam sedí a... Proto se olízla. A kde on je, jakoby v tom... On je u postele, on tam chcípá na nemoc a má... Já se mu tam asi nevejdu, veď. Dovnitř? Hm. A jo, vejdeš. Má velký dveře. Když tak to prorazíš, to jsou jako dřevo, nějak to zvládneš. A nebo leží u okna? Jo, leží. Tak já jdu k tomu oknu. Mm-hmm. A rozrazím takhle rukama toto, chytnu ho a kousnu ho do krku. A napiju se. Chci vlastně stěnku jenom. 17. Dobrý. OK, to se ti povede. Ty ho zakousneš. On... Co děláš? Prokoušeš? Mhm. Ne, já saju. Saješ? Nejsiš upír. Ani Hordur. Ale já... Ale nejsiš upír, ty máš hlad nebo hlad. Nehlad, mě šlo o hlad. Ten, ale já zároveň i piju. No? No. Ale máš hlad. No, takže jsi nejedla nic.
ten den, chápeš? Jo, no, tak, tak koušu, no. Pokračuješ, jo? Tak vyslyšíte v té taverně strašný křik. Ne, já mu zadržím hubu. Odduroš, můžu otevřít ty oči. Tak, skončila jsem a jdu. No, to trvalo nějakou dobu, je to tam až... Jak moc si z toho může snědla? No, kousek. Kousek? No. Tak třeba krk a končetiny jako nějak, nebo... No. OK. A... trošku to roleplayu jako ten pavouk, prosím. Nejsiš vle u Polrecha. Tak jak jsem se ho vytáhla k sobě, tak jako... No, ohryzala, ale vytáhnu ho ven celýho. A aby ho právě nenašli, tak ho hodím do té vody, co tam je. A jen tak se zase otřu. Koukám se kolem sebe, jestli mě někdo viděl. No, spíš všichni slyšeli, ale jako... nikdo tam nepřišel. Jenom koukáš, že na druhý tý chatky někdo kouká takhle jako z okna. Nějaký malý dítě kouká, bude vyděšený. Ježišmarja. Zahazuju ho a... utíkám se svojí lopatou pryč. OK. Tak utíkáš. Ty se teďka teda vyskytuješ v tom místě, kde je ten hřbitov. Co budeš dělat? Zkusím tu lopatu, jest. No, lopata funguje. Zarazím lopatu do země? Funguje to? No, tak vyhrabu prvního. Jo, to bude trvat nějakou dobu, takže tady už necháme hrát kluky. To bude trvat nějakou dobu. OK, já se vracím k vám. No, už můžeš. Hrdule, už mi to můžeš říct? Ne. Hele, já ti to řeknu, co já jsem neměl nikomu říkat. Protože já tomu nevěřím. Je to tady fakt divný. No dobře, jak myslíš? Šel jsem dolů po schodech, jak mě vedla Zaja. No, Zoja? Nebyla to Zoja? Přivedla mě na postel. No. Tak jsem tam sedl, připravila nějaká typka, která byla úplně zojezněná a nabídla mi deal. Ty debile. No, to by taky připravovala ta typka, pokud jo, kámo, bouchni nohou o zem. Ke mně nepřipravovala typka žádná. Povídej. No fakt ke mně nepřipravovala typka. A řekla mi, ať obětuju něco, nebo někoho, před tím oltářem, a pak mi zařídí loď, vyléčí mě, a tohle. Takže, pokud vám někdo něco takového nakecal, tak tomu nevěřte, prosím. Protože já tomu fakt nevěřím. Soudíš dle čeho? Ne, kámo, ty nevíš, že ne. No tak, jako... Ty jsi to udělal. No, ne? Chápu, to mi to nemůže říct, já vím. Protože ty už chceš svoji odměnu. Ne? Víš co, Hordure? Já musím něco udělat. Nebudeš mě obětovat, ty hajzle. A odcházím pryč a jdu k tomu oltáři. OK, jdeš k tomu oltáři. Procházíš těma lidma tam, ty tam stojí jenom vyděšený, protože kouká ten křik, ty jsi tam to, ale ne? A ty vidíš jenom, že tou vodou úplně teče krev. Co mě dopis? Co to bylo? Já udělám. Můžete dovnitř, lidi? Oni tak jako utíkají zpátky, přiběhají k tobě a jsou vyděšený, jako je na tebe, jsou taky vyděšený z tebe. Dobrou noc, jdu ven. Okay. Já přicházím k tomu oltáři, úplně ignoruju nějakou tu krev. Říkám si, že jsou bez tak zase nějaký čáry a jdu suverénně k tomu oltáři. Začnu odhrnovat ty ryby, abych viděl ten oltář. A začnu si to prohlížet, jestli mi to něco neříká. Ne, nevíš, co to je prostě. Je to nějaká, byla tak hrozně špatná vytesaná socha. Nic ti nepřipomíná, to prostě něco. Jako když mi někdo chce, abych já něco obětoval, nějaký rituál, tak tomu prostě nevěřím. Odstoupím si a začnu do toho šít firebolty. Čiže do toho firebolty. OK. Ta tvoje ruka se mění v šupiny. A ty se pomalu měníš takovýho utopence nechutného. Vylezají ti černý oči. To prde. Žábry. A vypadáš dost podobně tomu, jak jsi byl v tamtý formě, ale seš úplně nechutnej a utíkáš do moře. Tak já bych tě dneska, to dneska už tě nebudu potřebovat, kámo, takže klidně si chceš tě tak jdeš. To si děláš, prde. Ale tak mě těšilo.
Kámo. Že dneska už to nebudu potřebovat. No nic, já jsem se chtěl stejně vyspat. To je. No nic, zvládnete to za mě. Tým Hordur, tým Narselia. To si děláš, prdel. Ty jsi kár, vole. Ne. Jdi do piči už, jo. Tak se to všichni vyhýtá. Příště už bude rád někdo jiný. Říkaj, oni fakt jdeš? Ok, tak čus, bro. Pojď se zítra nebo krásný nový rok. Jo. Níž se tím, kámo. Čau. Ty piče. Tak, Narselio, ty seš... No, Hordure, takhle. Ty si děláš, ty Hordure? No... Já bych chtěl někde za tou tavernou si schovat svoji výzbroj a všechno takhle a nechat si u sebe jenom tu dýku, ale abych neměl nevýhodu na stel, tak nechci mít zbroj. Ale chtěl bych to někam jako schovat, do něj, třeba nějaký sud nebo něco takového někde. Jo, určitě najdeš. Tak někam si to schovám. No a asi bych se chtěl postupně začít blížit vesnicí. Okej, okay, jo, jelikož jsou všichni zalezlí tak, a je tam hrozný hluk, tak jako automaticky máš výhodu. A vlastně... Stačí ti jako počkat do večera, ono už se docela smívá, kdy bude fakt jako velká tma. Tak já počkám, jo? Do tý tmy zatím. Ok, tak zatím jdeme za Narselio. Narselio, ty jsi zvládal vykopat několik těl. Dobro, já jsem se to zase tady namotala. Vidíš tam rozložený námořníky, který jsou prostě vohlodaný, probodnutý nebo otluklý prostě od toho. Vohlodaný? Jo, všechno možný, protože jsou pod tím krysy ty věci, že jo, prostě jsou fakt jako v rozkladu. Cítíš žluč, cítíš vlastně střeva, fekálie a ty věci. To? Sedím cítíš to? A docela na to máš chuť, když to cítíš, jakoby. Každopádně, jako zjišťuješ, že co s tím budeš dělat? Máš je všechny vytáhlý teda, je tam třeba 12. Já si... Ahoj. Já si je svážu do sítě. Všechny. To můžu, ne? Asi jo, můžu dělat ale až 6 sáhu, takže jakoby... No, to bude stačit, ne? Dělat nějak, jo, já se je tak hodím na hromádku. Aha. Zabereme to teda jako... Dá to docela práci, jako jsou docela těžký ty těla. 12 lidí je docela dost, jakoby, to nevím, no, si a teď když je dám na sebe, po... Možná bude lepší, když to dáš jako, jako vláček. Nějaký svážeš, to bude lepší. No já jako... chci svázat jako dohromady, no. Dohromady to je, máš jenom 6 sáhů, to není zase tak velký podle mě, jako TT. Tak zase udělám jako váleček, jo? Jako, tak nit, že jo, jako taková. Takže jak váleček je mám dělat? No, jakoby mašinku takovou spíš. No, tak mašinku. Přišlo. No, tak mašinku je svážu za sebe. OK, tak na každého vyprneš tou prdelí tu síť. Tak já se je tak poskládám za sebe. A chodím jako nad nima. A postupně... zaplítám svoje vlákno. Tak. A teď... Držím to vlákno, mám furt jako přichycený k prdeli. No, jak chceš? No, tak já jdu a táhnu je zadkem. Okay, je to těžký, je to hodně těžký. Ale tady je tam voda, ne? Takže oni plavou po té vodě, ne? No, tady není ještě ta voda ještě dál. Aha, tak no, tak já jsem silná, tak já se odtáhnu. Nějakou dobu ti to potrvá. A hodu jde? Už je tma? Jakoby, řekněme, jo, od Narse to bude nějak dlouho trvat, takže se tak smívá. No, tak já bych chtěl jít barák po baráku postupně, ale vždycky si chce nejít, že jako chtěl bych si to vždycky tak jako čeknout, víš, kdo tam je, jak je to moc bezpečný, aby mě prostě abych co nejvíc zmenšil riziko, že mě někdo uvidí. Jako vidíš ty lidi, že ani skoro nevnímají, je tam fakt má většinou jako už usínají a takhle, jsou fakt jako vyřízený, vidíš, že ty lidi z té taverny odcházejí a jdou do svých domů, kam jako vidíš, že prostě fakt jako hned usínají, protože jak mají ty horečky, kým je špatně. A zároveň vidí, že někteří, co vycházejí z té taverny, jak se cítí trošku líp. Jakoby, že jak by fakt, no, jak kdyby prostě přestali kašlat a takhle. Ok, tak v tom případě já se chci prostě plížit steltem barák po baráku a pokračovat v té činnosti. Hoď si na stelt s výhodou, uděláme to hromadně. Ty vole, tak teďka jestli se posedu. Na stelt s výhodou říkáš, jo? A když už nemám tutu... Jo, jasně, to byla jenom nevýhoda. Já mám stejně mínus. Jak se děl? 7 s výhodou. Jdeš do prvního baráku, kde bydlí rodinka, jak tam chceš vlíst?
No, abych chtěl zkusit normálně jako dveřma, abych nemusel rozbíjet okno nebo něco prostě potichu. Jak vám ještě dveře otevřeš je, tak zrovna zafuchá vítr a... A tam stojíš a oni na tebe koukají. Já úplně na sračky. Ježiš, pardon, špatný barák. A do piči. Dáš mi ještě nevýhodu z toho chlastu. Nedošlo. Cože? Že ty bys měl mít nevýhodu z toho chlastu, že se to anuluje, no, jakože. Ok, jdeš do dalšího baráku, to se ti nepovedlo. Ale jako, jak jsi to hodil celkově, tak vlastně děláš strašný bordel, všude tam chodíš, pleskáš, ty pomalu vidíš Narcelu, jak přichází a vidíš, jak Horuda chodí, vráží tam plně na stračky těch věcí. Daří se mi dělat to, co jsem potřeboval, nebo ne? No ne, protože jsi ho dělal málo, že jsem to říkal jako celkově. Ty vlastně teďka všichni jsou jako úplně vykulený, protože tam chodí nějaký vožral, který mlátí do věcí. A teď s tím udělám co teda? No teda to bez, uděláš. Ale vidíš, jak Narcelu tam přichází a má připoutaný k prdeli 12 chlapů. Já se neptám a jdu, pokračuju dál. A co ty tady děláš? Já se neptám, zase taky neptej, jedu. Mm. Fajn, tak já ho míjím a za sebou táhnu po vodě ten vláček. Ok, táhneš po vodě ten vláček. A kam s ním jdeš? Já s ním jdu na to místo, kde jsem mluvila s tím typkem. To je vlastně tam podobně, kde je o Horduru. A... No, tak čekám, rozlížím se si náhodou. Zatím nic? Neuvidím, no, tak si počkám chvilku. Ok. No si ty vole, teď on mi řekl ani instrukce, sakra. Vidíš Hordura, který se tam snaží vplížit do baráků a je hrozně zmatený a dělá strašný bordel. Hordure. Já si oblíknu obřadní oděv. A vrátím se zatím do taverny. Přicházím do taverny. Alastore. Potřeboval bych si půjčit nějaký kýbl, nebo džban, nebo něco, víš? S nejlíp s pitnou vodou. S pitnou vodou? No. Ale ty tady nemáme tolik, to chceš celý džban. Bosud. To je rozdíl. No, velký kýbl nebo sud? Sud je hodně velký, tolik vody ti dát nemůžu. Tak velký džban. Ať jako ten džban. Pitnou vodou, jo? Díky, hned ti ho... zlatý. Za půjčení? Ta voda, ale co tam, to mi vrátí? Dva nebo... zlatý stojí voda? My tady moc vody nemáme. Ale Alastore, vy tady nemáte moc vody, vole, že tady chček. Ale slaný vody. To mi... Dobrý, dám už dva zlatý, ježiš, no. Děkuji. Tady obíraj, vole, stejně se nemůžu hnout. Však jenom spěj, vole, jsou nemocný, vole, jsou takové prachy, vole. Dobrý, jdu ven ve svým obřadním oděvu a naliju několik ampulek do toho čbánu. Mm-hmm. Promíchám to třeba prstem, vole, nebo něčím. Mm-hmm. A půjdu zkusit barák po baráku. Vždycky zaťukám a... Přijdu k prvnímu baráku. Vyjde ta žena, kterou jsi viděl předtím, ta Zoja. Zojo. Ano. Hele, testuju novej lék, jo? Na nachlazení a tak. A mělo by vám to pomoct. A dám jí... Srknout. Jsem přesvědčování. Já nevím, jestli můžu. Může ti snad být hůř? Počkej, já si jdu pro nůž. A ona se následuje pro nůž. A podrž mi ten nůž. Podržím nůž? Co napije? A nemoc. Vrací ti to. Vezme si ten nůž. A já si řízne se do ruka. Řízne si prst. Co děláš? Spol mi bude líp. A jde zpátky. Neřeším. Nezvládám, neřeším. Odcházím v další barák. Mm-hmm. Vyjde matka, dva synové. A starý, hubený, velkoubrovský muž, takový severan. Zdravím vás, rodinko. Mám tady nový lék. Už o pár lidí zkusilo. Mě vykuknu ven, podívej se na tu paučí ženu tam. Pak se podívej zpátky. To nevím, kde.
Ono tam je vzadu, že to není tak velká, on tam stojí a čeká tam s těma mrtvolama. Nevím vůbec, o co jde. Můžu se je tam nějak schovat? Ne, plavu tam. Plavu tam, no tak. Stojíš tam, plavu tam ty mrtvoly. Já mám připevněný k tomu zadku. Jak ty prdele. To není divný. Co to je? Je to medicína. Víte, já se tím zabývám. Už zase. Jak už zase? Aby to dítě říká, tatínko, já už tam nechci, já už jsem říkal, že to nechci, já to vydržím s tou rýmou klidně. Víš, jak to funguje? Pomůže vám to, ano. Jinak bych vám to nenabídl. No jak dlouho. Vezme si to. Napije se. Vrať mi to, díky. Teď ten chlap vytáhne nůž, uřízne si prst, vidí, že už jich několik nemá. Uřízne manželce prst a děti usekne vlasy. A pak pošle dovnitř. Prosím vás, pane, můžete mi vysvětlit, co to prdele děláte? Nemůžu. Zavře dveře. A v té taverně, když ale všiml jsem si, že by mi šli uřadit s mýma prstama, tak to jsi nevěděl. Já nevím, jestli pomáhám nebo ničím. Zjistíš asi, no. A musím takhle chodit barák po baráku. To nabít. No jak chceš? Já... Kolik tam je těch baráků? Je tam hodně. Vidíš tam dalšího muže, který jde z té taverny a vchází do toho bytu. Baráku si jo. Prosím vás, pane. Mhm. Jak vám je? On se otočí a nemá oko. Má ho čerstvě vyseknutý. Blbá otázka, pardon. Co se stalo? Sedíš ale, že jako mluví zdravějš. No, poměrně docela dobře teď asi. Proč nemáte oko? Já jsem... A teď ty víš. Zalejzá. Nevím, stůj. Ko. Tak asi to podaří nějak se všema. Vidíš, že ty lidi, kteří šli z té taverny, a tak už to udělali sami, že pochopili. A takhle ty z většinou z té vesnice jsi to musel takhle udělat a sledovat, jak se ty lidi sebe poškozují, jak se řežou, někdo si uřízne celou dlaň, protože už mu nezbyly žádný prsty, někdo si usekne chodidlo, některý dokonce už nevěděl, co by obětoval, tak se dokonce i zabil sám. To jsem viděl? Taky jsi to viděl. Ty krav. A stojíš tam, teda že jo, potom všem, Marcel tam furt stojí a nic. Vlastně jako celou dobu stojí. Já to vidím a jdu s těma mrtvolama za Hordorem. Vidíš, jak to bude ta pavoučice obrovská, která má za sebou těch 12 chlapů, který čuhají z prdele? Já už jsem úplně hotový. Hordore... No, dej si, medicína. Co to je? Jo, to seš ty. Já nevím. Co to nabízíš? Medicínu. Je jim líp. A kde zrovna ty jsi vzal nějakou medicínu? Nemůžu říct. Tady se dělou hrozně divné věci. Jo. Kde je Chris? Nevím, jdu do taverny. Jdeš do taverny a před tou tavernou si všimneš, jak u toho, jak u té vlastně svatyně stojí nějaká záhadná osoba, která jakoby tak jako se leskne. Říká si, že jsem tam aspoň ten obřední oděv. A jdu tam. Když tam přicházíš, když tam i ty nemajdeš. Já jdu taky, no. Já se tak po chvíli říkám, tyva, že asi na tohle místo, jako na tomhle místě je zbytečný čekat, tak si řeknu, že to bude asi lepší místo tam. Než dojdem k té osobě, chci se v tom přivedit, že se musí zastavit. Prosím tě, proč ty furt máš za prdelí mrtvoly? Můžeš mi vysvětlit, co se děje? Ty jsi mi taky neřekl, co tady děláš pořádně. A ty furt musíš tahat? No, snad už dlouho ne. Já mě to asi už radši ani nezajímá, jdeme. A jak tam jdete, tak se otočí na vás vlastně jakoby nějaký hnusný stvoření, který vy neznáte. A v tu chvilku jenom řekne. Takže vy dva jste to splnili. A začne se proměňovat. A před váma stojí obrovská, nechutná, obrovská, prostě 2metrová velká ženská, která má dlouhý vlasy, který padají do obličeje. A je vám jasný, hoďte, že to je mořská ježibaba, která stojí. A řekne, takže vy dva jste uspěli. Ty, děvenko. Ano? Dej mi těch 12 těl. Oni si mysleli, že když je zakopou jinde, že je pak nemůžu sníst, dej mi je. Dej mi je. Co je dám? Dej mi je. Odstrhnu si je od prdele a takhle dám tam.
ona se takhle přitáhne. A ještě než jako hodí se jak sobě, takhle jenom do jednoho kousne. A další, potom se jakoby hodí jako dozadu a podívá se na tebe a řekne: a ty jsi teda je udržel při životě dalších pár let, abych mohla z jejich strachu a bolesti žít dál. A jenom vidíš, jak se objeví ty končetiny, ty zmizely, ty vlasy na té vodě. No se takhle pochrupne na tom prstu. Takže děkuju. Tu loď vám dám, ale moment. Ještě zavolám svoje služebníky, který mi to, doufám, dovedou do mého hnízda. A teď luskne, vy vidíte hromadu mužů, který vylezají z té vody. A jeden z nich má ten znak. Odnáší to. Vůbec vás nevnímá. Zamizí v té vodě a tady ukončujeme epizodu. Volám na ně, Krysy! A tady ukončujeme epizodu a ukončujeme druhou sérii Hesoyam Dungeons. Ty. Pokud chcete vidět celý díly a pokud chcete vidět třetí sérii, která bude následovat potom asi, tak běžte na naše Hero Hero, běžte na náš Discord, běžte na náš Twitch. My vám děkujeme za podporu, my jsme Hesoyam Dungeons, tohle byla druhá série a díky moc. Krys vás taky zdraví. Mějte se pěkně. Krásný Čau. Nový rok. Čus. Hordurku, stávej, musíš do práce. Věř mi, že kdybych jednou měl takový vous, tak se o něj budu starat jako o svý děcku. Hordure, kam ses to zase dostal? Prosím tě, nevyjadřuj se. Tvůj názor mě nezajímá momentálně. Můžeš mi vysvětlit, proč ty seš ten z nás dvou, který má vždycky takový storky a momenty? Co si to svému přítelovi udělal? Trénovali jsme s kladivem a dostal ráno do zádu, do hlavy, blbě se sehnul. Tvůj osud je kutat a šetřit na bratrovi kroužky, protože musíme šetřit ten nejlepší vous, který v rodině máme. Ale já nejsem váš otrok.